Takže lidi, v Brawl Stars byl nový update a teď se potřebuji podívat, jestli je něco za free a samozřejmě, že ano je. Takže já se tady vezmu player ikonu, teda já jsem prostě pin a jdem si odevřít 2 megaboxy, teda zombie boxy, dead boxy. No to vůbec nesmí. Tak to mi taky padlo. tak to mi toho hodně padlo. Ty koně, prostě jsem závislý na tebe. Mě to nesvítí. Tobě to svítí. Hele, gadžeta na šelinu. Vůbec je tak pejsek. Yes, spray. Tak to se mi líbí. Já dostal taky ten busový spray a dostal